Takže jsme zpátky. Tak co, našel jsi ty věci? Nebo víš, kde jsi umřel? Vím, kde jsem umřel, ale nevím, jak se tam dostanu. A kde jsi umřel? Do našeho baráku. Teď jsi musel spavnout na té poušti a to je hned rovně. No, uvidím, no. Třeba to najdu. Jo, dobrý, už vím. Tak mám připravený port. Tak zase, tak o chvilku díl. No, pojdej. Jenom se tam musím dostat. 3, 2, 1. No co, napsanýho mám, takže můžu dát vždycky šipku. Kudně. Tyhle, co je? Ne, takhle, ne. Tak. Ale mám vzít i ten sugar game? Šukr. Nevím, mě to je jedno. Kudně. No, vím. No, je těho sugar game. Šukr. Sakra, já se asi ztratil. Nevadí. Kudně. To budu muset najít jak se jmenuje? Vesničku. Cože? Vesnici? Ne. A už ji mám v džungli. Tak se na mě portní, ne? Ty jsi doma? No, v té vesnici. No jo, ale ještě nemám ty věci. Aha. Nám to tady upravuju, aby to vypadalo aspoň, že tady nebuch tolik creeper. Že tady nebyl tolik. Sandstone chci a dám ho sem. Tady mi něco chybí. Já už chci novýho kompa. To mi povídej. Už letos, tyhle. Limit do 20 000 musí vybrat notebook. Tak to nebude nějak těžký, ne? To nebude, já vemu Sony Vaio za 18. A já chodím v kruhu. Hodně štěstí, až najdeš cíl. No, když ta pouště všude je stejná, vole. Kurňa, tady k tomu baráku chybí kus střechy. Co se nevšim. Dneska jsme jeli s kámošem. Zdravili nás nějaký holky, ne? Vím, že co je nejhorší? Co? Že já je neznám. Vůbec, ale my jsme vůbec nevěděli, kdo to je, ty kráso. Se na nás začali mávat a ahoj. No tak já nevím, třeba jste se jim líbili, vy. Kurně. To by něco museli brát, ne, kecam. Ale prosím tě, já si taky myslel, že se nikomu nemůžu líbit. A vidíš, jak to dopadlo. Víš jo. Taky... No ale víš, co je horší? Co? Ona se jede na řadidle. Na ředidle. No, vždycky, jak se říká, ty už to nehu ani ředěný, ne? Nebo ty už to nepí ani ředěný. Já myslel, že jede na toulenu. Tak ona to vochcela a jede na ředidle. Tak ona to co? Ona to vochcela a jede na ředidle. Já myslel, že jede na toulenu. To doufám ne. Ne, to ne. To myslím, že by na těch fotkách nevypadala tak, jak vypadá. No, to rozhodně ne. A rozhodně bych po ní nic nechtěl. Ani nechci vědět, co si po ní chtěl. Ale co to tady je, ty vole? Pičo, umírám na hlad. To mi povídej. Já na něj umírám od rána. Tak proč se nenajíš, ty vole? Protože došly sušenky. Stone, já si tady v klidu kopu stone. Stone. Nechceš se na mě spíš portnout? Kopu stone, protože máme málo stone. Máš si jako cobblestone? Jo.
Máme tady jeden stack v truhle. No já mám u sebe další 4 asi. No tak to už máme dost. Jsme chudí na cobblestone. Jo, Jako no. jako na Ty serveru. neříkej mi, že my nemáme žádné dřevo. Máme, já mám u sebe 2 staky. No, tak máme dřevo. Portni mě, prosím. Nemusíš. Já tě viděl. Já tebe taky. Takže kde se to bydlíme? Tady. Ty vole, takovou bránu, jo, ty vole. Já za to nemůžu, to ten creeper. Taková díra. Ty vole. Ty mám. To si můžeme udělat tady na ten server mod auta. Jsem budeme moci jezdit do garáže. Ale tady jde ještě jednu pec, ať tady máme ten sloupek hotový. Jo, dobrý. Tady ještě jednu pec, tady nahoru. Mám jich 5, ty vole. Jo, počkej. Není. My jsme to tady jako mohli celý zastavit pecema. Ne, samozřejmě. Máš nějaký to dřevo, prosím tě, hoď mi trochu. Uhni tam odsaď. Boom. Můžu dát Česku nad Česku? Jo. Ale ne čestku nad okno. No. Proč nemůžu dát Česku na okno? Protože zatím je v okno. Dobrý výhled. No, když můžeš koukat to dál. To máš na creepery, víš jo? Hej, koukej, anebo takhle. Není to chytřejší? Ne. Koukat druhým oknem. A tady za to dej postele, aby na nás nikdo nemohl koukat. Bože můj, to je doba, než se vytěží za Hej, Česko. koukej jo, koukej se, co tam dělám. Takový čumil, ne? Ty tady opravdu do toho máme takový vstupní jest, ne? Vstupní jest? Co jsem to řekl? Hele, a už Proč jsi tady zkoušel máme všude mod- česky? Už jsi zkoušel mod auta? Jo, zkoušel. Jsem Co? měl Ferrari. To je blbost. Ale, co ten tu dělá? Přišel se kamarádit. To je ten drahej. Máme jenom 2 postele, vypadní. Zase zítra. Prosím tě, jo, dobrý. Ty vole, kam to dáme už? Pojď to dá ven. Teď to tady nepotřebujeme. Tady, hele. Tady se to hodí. Co se tam hodí? Tady dej ten crafting. Ten tam můžu Ne, dát. já už ho umístil. Aha. Tak já ho zase odmístím. Představ si, že jak já budu bydlet tady a ty tady, jo. Tady budeš mít prostě postel, tady budeš ty a tady budu já. Představ si, že já se budu probouzet venku a ty taky. Že se budeš probouzet u těch pecí venku. Proč to nemám ten crafting? Můžeš mi to vysvětlit? Hej, proč tady mám tolik pecí? Ale nevím, proč jsi jich craftil tolik, ale. To jsi mě měl vidět na serveru. Tam jich mám 38. Já ani nevím, co jsme tam s tím dělali, vole, s tolika pecma. Pekli. Ne, to si nechám. Kamarád na serveru udělal dole pěstírnu a já jsem byl pekař. Aha, Pěstírnu na obilí, že jo, samozřejmě. už máme obsidián, jo. Málo. Ne, pixcake si nechám. Můžu si udělat dia pixcake? Pix cake, jasně. Ještě Dělám pic si- nedort. Cože? Pic knej. No, co jsem to řekl za královinu. Nevím. Pixcake si udělá. Tak. Bem si to. Diamond, stick, on diamond. Chestplate? Legíny? Proč nemáš boty? Mám iron legín. Spálil jsem je? Topit s botama, to je blbost.